Jen tam, jak je to škrábí, jinak ty prsty. Co se vám stalo? Vlastně nic, paní ředitelko. Kdyby Kolman s Anežkou neplašili, ani se to nemuselo řešit. Jak neplašili? Máš to minimálně na 10 stehů a stačil kousek a byl si bez ruky. No, tak to leda, že by mě upadla sama. Je mě trošku škrábnul. Anežka má pravdu. Každá takováhle věc se musí nahlásit a musí se vyšetřit. Jak jinak bychom zajistili, aby se to už neopakovalo? Myslíte si, že dostanu pokutu? Ty bys měl dostat pár facek, protože zbytečně riskuješ. Omlouvám se, že ruším vaši debatu, ale budete jim se přesunout na později. Potřebujeme pacienta odvést do nemocnice a co nejdřív zašít. Jasně, jasně, doktore, omlouváme se. Jeďte, tohle všechno se vyřeší potom. Nedělá se vám zle? Samozřejmě, že ne. Vážně to nic není. Já se omlouvám, že jsem plašila, ale kolikrát jsem Richardovi říkala, aby zbytečně neriskoval. On riskuje? Od té doby, co se objevil v televizi jako expert přes lvy, tak si prostě nedává pozor a riskuje. Myslí si, že se mu nic nestane. Jestli porušuje bezpečnostní předpisy a pravidla BOZP, tak to musím řešit hned. Blbost, žádný předpisy neporušuje. Prostě to byla blbá náhoda, no. To myslíš vážně, Franto? Ale všichni víte, že já se smlou dvakrát nemusím, tak proč bych se toho blba zastával? Prostě se ten lev něčeho leknul a takhle zareagoval, no. Hele, normálně agresivní není. Dokonce bych řekl, že má Richarda rád.